děcka, co jste to zase vyvedli? Co? To byla tej bankučko. Nebo ládíček? Ládíček, pytlíček? To byl ládíček. Podívejte na to. Kdo to byl? Nebojte se přiznat. Nic se vám nestane. Když o nic nejde. Já taky fotím na Facebook, dávám tam všechno, co mě napadne. Povězte mi jenom, kdo to na ten Facebook dávat budete domů. No, podepíšete omluvu a pojete domů. No, když vlastně o nic nejde. Co? Omluvíte se? Ne. Dva studenti z Azerbajdžánu, Gajas a Bajram, byli odsouzeni k 10 letům vězení. Oficiální znění. Přechovávání a prodej drog. Realita. Veřejná kritika režimu. Na sochu bývalého prezidenta nasprejovali protestní slogan proti vládě. Svůj čin vyfotili a zveřejnili na svých sociálních sítích. Postavili se za svůj názor. Následně byli zatčeni a poté, co odmítli podepsat veřejnou omluvu, byli krutě mučeni. Na závěr je falešně obvinili a pak odsoudili k 10 letům vězení. Amnesty International je považuje za vězně svědomí a snaží se je osvobodit. My se k ním připojujeme s peticí, kterou můžete podepsat i vy. Budeme vám vděční, děkujeme. Jako vážně, mi nastačí heroin, aby mě dostali do basy. Jako vážně? Jako vážně mě musí mlátit, abych jim řekla, co chtějí slyšet? Jako vážně můžu dát 10 let za kritiku vlády? Jako vážně? Jako vážně můžou být v dnešní době lidi mučený, aby se doznali k falešnému obvinění? Jako vážně?